Hello there, tady je Herc Lord, z Americe, to vítám svůj dnešního videa. Dnes bych vám chtěl, dnešní video bude takový spíše oznamovací video, protože mám tady pro vás připravenou takovou jednu pěknou věc, která se mi z cca příští týden dostane pod ruku, a to je nový PlayStation řady 5. Rád bych vám oznámil to, že na tomto PlayStationu budu mít hru Cyberpunk 2077, Star Wars Squadron a Last of Us a ještě nějaké jináčí hry, včetně FIFA a to podobných. Takže očekávejte třeba zmíněný Squadron, že bych rád natočil právě. A jako upřímně, mohlo by to být zábava. Třeba já se na ten Squadron těším, že si zahraju tu kampaň, která vím, že je špatná. Je hodně špatná. Ale rád si to zahraju a rád to pro vás natočím. Takže kdybyste věděli nějaký super hry na PlayStation 5, tak mi to napište do komentářů. To je věc číslo jedna. Věc číslo dva je, že v poslední době teďka moc nevydávám videa i z důvodu, že jak hraju na Forestcraftu, tak je tam se děje čím dál víc eventů, čím dál víc zajímavých věcí se tam děje. Plus ještě jsem začal hrát s kamarádama League of Legends. Plus se věnuju v Unity engineu na jedné své hře, co připravuju. O ty samozřejmě informování budete. Dále potom tady máme ještě různé věci z rady školy, protože stále ještě máme online hodiny. Plus příští týden začne takzvaná interaktivní výuka, co znamená, že jeden den v týdnu nebudu kompletně doma, budu ve škole prostě do 12 hodin a potom zase budu muset jít do domů a zase takhle. Takže očekáváte, že v pátek maximálně budou ty streamy, jo? Mě to právě dali na pátek, což je super, že to by znamenalo, že já bych prostě ráno šel, byl tam dopoledne, ve 3 bych vyrazil šel sem, kde jsem teďka, a v podstatě by se stalo to, že bych mohl třeba streamovat nebo něco jiného. Když jsme tu ohledně streamu, streamy se blíží, mimochodem, hodně se blíží, zase období, že začnu pořádně streamovat. Ale upřímně, já teď hlavně primárně se starám o ten Forestcraft. Protože jsem podal žádost o helpera. Co je na Forestcraftu helper? To je v podstatě zástupce admin týmu, který prostě dohlíží na to, aby se hráči chovali, jak mají, což na tom serveru se neděje. Třeba stala se včera jedna pěkná hezká věc. Hrajeme takhle s kamarády, jsme večer, prostě bavíme se tam, máme puštěnou hudbu na Discordu, prostě v roomce Forestcraftu. Najednou přijde admin a začne na nás prostě. Najednou přijde prostě v helper, builder v zácviku, builder, jo. Přijde tam a začne na nás řvát, co tady děláme. Vypne nám bota, pustí tam nějaký anime hudbu z ničeho a vyhodí nás vorunku vedle prostě. Proto se právě snažím teďka dostat na helpera, proto maximálně videa teďka, co vychází, jsou bez, budou vycházet, jsou bez komentáře a prostě udělaný v podstatě narychlo, třeba na připravenou armu. Takový jednokrátký, ano, krátký video, má to 17 minut, je to sestříhaný za to asi nějakou hodinu práce a je to takový jednoduchý stealth útok na takovou základnu pašeráku. Ale potom tady teďka, na to se připravte. To je číslo 2. Věc číslo 3 je v celkově to, je věc, že mě nenapadá vůbec se natáčet. Já vím, s čím se začnu natáčet, až to bude. A to je The Bad Batch, který nám vychází od dneška za měsíc. A na to se těším. Jako natáčel bych videa tematikou Star Wars, mám tam rozdělanou tu techniku druhé světové války. Ale tady je prostě ten problém. Mně nenapadá co, hlavně vy v těch komentářích skoro nejste vůbec aktivní. Já když se takhle teďka podívám do statistik, tak mě odebírá jenom nějakých 25% lidí, co sledují tohle video, co sledují ty videa, což jako je upřímně málo, si to vemte. Protože 25 ze 150 odběrat,
25% ze 120 odberatelů, je cca nějakých 40-50 lidí. 40-45 lidí. No, takhle se podíváme na analýzy, publikum. No, odběratele 17%, neodběratele 81%. Což je jako upřímně dosti. Když vám teď dám takhle... Zarazit okno, tak. Tak když se tady na to takhle podíváte, tak vidíte tady odběratele 17,4, neodběratele 82,6. Za poslední 28 dnů 6 nových odběratelů, jeden se odpojil, protože jsem dělal ten trailer na Forestcraft mimochodem. Tady dva se odebírali, protože War Thunder. Tady byla tohle byla pauza, vidíte, tady byla ta pauza hezká. Tady máme zapojení, tady vidíte, co je nejsledovanější. Hry se odebraty, můžeme konečně vydat další díl. Tohle je dokonce první epizoda, jedna z nejsledovanějších. Potom je tohleto, to je úplně nejsledovanější. Ne, není. No celkově nejoblíbenější video na kanále je War Thunder. Cože, what? Řeknete. Vidíte, 768 zhlédnutí. 6 komentářů, 15 lajků, 4 ku 4 dislajkům. Tady 45 lajků po jednomu dislajku. Vidíte ten rozdíl? Tohleto je video, kde je totiž hashtag. Tohleto video, kde je taky hashtag. Tohle je ostatní, tohleto taky hashtag. Tohle bez hashtagu, protože to je film. Tady hry jsou dobroty, ty jsou hodně stejný. War Thunder Tailspin, to je ten nový update, to je ten další Usual event, který už skončil. Potom Star Warsy, to je přesně, to je Star Wars. Moje intra, ty mají velkou sledovanost. Underground Multiplayer, bohužel ten už, jak se říká, má pauzu, protože vychází obří update. Tady recenze Mafie, 3 lajky ku 2 dislajkům. Takže chápete, jak já to myslím prostě. Kanál sledovaný je. Kanál prostě jakoby, řeknu to takhle, má aktivní komunitu, která si píše do komentářů. Ale je toho prostě málo. Takže tohle by bylo krátké informace o tom, co se bude dít. Vyhrajeme, pokud vidíte to v pozadí. To je to, tu televizi, tak já mám poštěný Piráty z Karibiku 5 na vlnách Salazarovou pomstu. A už se právě mám pauznutý, protože mi napadlo, že udělat takovou informačku. Plus, jsem se ještě šel udělat pití. Takže se rozhodněte, máme 4.5.2021 vychází první díl Bad Batch, na který samozřejmě budu dělat recenzi. Mezitím je čas, co můžu dělat, co můžu natáčet, jakoby, upřímně. Protože když si to vemete, můžu natáčet ukázky z Unity, když já takhle vemu opět okno, tak já ho zapnu, okno. Dám tam třeba, tak obrazovku, no, tak vidíte to teďka, a tady mám to Unity. A teďka si takhle testuji ovládání vrtulníčku jednoduchý. Tak. A je, ale to jsou tady ty obrýzné hladíčky, to asi nevšimejte, aby to fungovalo. Protože to je takovýhle. No a není jasně, konzole je ptání na hajzlu. Projekt, tak. Tohle začne takové jednoduché. Zastání, jasně. Check. Akorát zahnu zvuky, protože to je na hlas. Tak. To regulárně funguje. Tohle je prostě jednoduchý skript na Unity udělaný, nic těžkého. Ale o tom teďka tady nejde. Můžu dělat takhle tutorial, můžu ukazovat, co vyrábím, můžu ukazovat, jak tam dělat modely, jakoby nahrávat do toho. Potom tady mám zapnout Filmoru, což je program na stříhání, pokud vidíte. To je zrovna ta arma. Tady vidíte soundtracky plus samotný voka. Tam mám zapnutý OBS, přes který to nahrává. Bylo tam zapnutý Discord, kde mi nikdo nehledá. Jak nečekané. Protože všichni jsou tady. Aha, zajímavé. Potom samozřejmě tady mám Just Cause, který plánu natáčet.
Potom byla nu recenzi na Planet Explorer, což už je bohužel dneska mrtvá hra, mimochodem úžasná. Nemám na Sony Planet Side, určitě znáte, MMOčko. League of Legends, samozřejmě zde. Kdyby se mi teda chtěl zapnout. Jo, už. PSD, kdyby začal. Stačí říct, že já mám nainstalovaných spoustu. Na konci mi to teď udělal zvuky, že jsem se připojil. Tak. Potom tady mám další věc, kterou bych rád natačil a budu ji natačit až na PlayStation 5, a to je zde Unlisted. Protože jaksi Unlisted mě je tady nejde moc optimizovaně. Jde mi na nějakých 35 FPS. Tady další úžasná věc, kterou bych rád natačil, a tady Cooking Simulator určitě znáte. A potom tady mám telefonní hru Star Wars Heroes, kterou mám primárně hru na telefonu. Mimochodem, je to superová hra. Superová hra, ale zabere extrémně času, než se dostanete na nějaký pěkný level. Já to třeba už hraju dekátovou 2 měsíce, co to hraju. A jsem na levelu 39. Já se chci dostat na 50, abych mohl konečně hrát vesmírné bitvy. Protože na 50 se můžete změnit herní mod, konečně. Protože jinak to máte prostě proti ajčkům nejlehčím. Což jsou klasický missions, jakože Light Side, Dark Side. Potom je tam Squadrons, což není jako Star Wars Squadrons, ale to jsou squadry, kde hrajete PvPčko, který je úplně broken, mimochodem. Potom tam jsou eventy samozřejmě a ty jsou rozbitý jako prase. Ajíčka jsou načítovaný, jsou na levelu 185 a jak vy s charakterem 36 na to máte prostě zabít to. Jasně, dál. Potom tady mám Kerbaly, rád bych se do nich vrátil. Mimochodem to asi budu dělat teďka. Potom tady mám Kosmotýr, což vy určitě znáte, hráli jsme to s Antrem na tom streamu. Takže je ta 2Dčková stavěcí lodičková hra. Můžeme se k tomu někdy vrátit, ukázat pár modů. Takže říkám, stačí napsat a my se uvidíme.